A je to všichni, to vás natáčení dalšího dílu Neděle s Verou. Dnešní díle se podíváme na takový téma, na který jsem vlastně přišla před minulou středu, ne minulou středu to bylo, kde přišly story questy. A ten story quest se jmenoval názvem Začátek konce. Takhle se jmenoval jako ten hlavní quest, který jsme v tu dobu dělali. A tak si říkám, tyjo, vlastně v tu chvíli mi právě to donutilo přemýšlet nad tím, že jak dlouho už tady ty story questy jsou a že vlastně jsme ještě něčeho úplně nedosáhli a že já pořád jsem to měla za to, že to bude do nekonečna, protože tyhle story questy mě osobně provázejí už strašně dlouhou dobu. Od té doby vlastně to jsem hrála Starší Legacy, tam ty story questy začaly. To byl vlastně takový ten hlavní podnět, který i nakopnul tady ten celý story quest, který máme tady na Star Stable. No, od té doby jsem se s tím nějak žila a nedokážu si představit, že by existovala tahle hra bez toho questu, že by to prostě někdy skončilo. Ale už to přichází pomalu, ale jistě. Jenom si myslím, že je potřeba k tomu ještě něco dodat a říct, co se tím vlastně myslí tím koncem. Já si to budu mezi tím trénovat Snowflakea, kterého jsem si koupila při tom vánočním festivalu. No, začneme teda, kde začaly vůbec ty story questy, které tady na hře máme, které všichni známe. A někteří milujeme, někteří ne. Někteří tu mají třeba i negativní názor na ty story questy, nebo takový neutrální. Spíš asi věc lidí neutrální, protože ne každý, kdo tu je, tak hrál někdy Starší Legacy. A to je samozřejmě pochopitelný, pokud k tomu někdo nemá vztah, tak ho to ani moc nezajímá. A já jsem zrovna ten člověk, který úplně těma story questama strašně žije a zbožňuje celkově. Začaly teda před několika lety při tom, když vyšlo Starší Legacy, byly vlastně 4 díly. První byl o Lise, pak byla Linda, Alex a Anne. Všechny tyhle díly byly zvlášť, vždycky tam byl příběh jakoby totožný, že se ty holky nějak zbližovaly se sebou i se svýma koňma. Přišly na to, že jsou něčím výjimečný, že mají ty výjimečné schopnosti, umí mluvit s koňma a tak dále. Na tohle to všechno přicházely tak jako postupně všechny společně a celkově to mělo mít takový i magický nádech, protože tam pak byly souboje vlastně s těma Dark Riderama. Byly 3, ale ty Dark Ridery nebyly 4, jak budou teď vlastně tady ve Star Stable online. Byly vždy 3, byla ta Katia, Sabine a Jessica. Pochopitelně vypadaly jinak než teď, tak jsou remakenutý a líbí se mi víc, než jak byly. Ale no, takhle si to teda já pamatuju. A právě nikdy v tom Starší Legacy nebyla žádná endgame. Nebylo tam nikde, že tyjo, tak teď jsme je porazili. Vždycky se tak jako snažili ty Soul Riders nějak před těma Dark Riderma ochránit. Snažili se nad nima vyzrát. Vždycky byl nějaký problém v každém tom dílu z těch 4. A vždycky to nějak dokázali pořešit a zvítězit nad temnem, by se dalo říct. Ale někdy tam nebylo žádné zakončení, že dobrá, tady je nějaký progres, tady je nějaká posloupnost toho, co jsme dělali, vede to k tomuhle. To nikdy nebylo daný. Ono se myslím počítalo s tím, že to asi bude pokračovat, tahle 4-dílná saga, protože vím, že na konci toho posledního dílu tam byla taková scénka, kde pan Sens mluvil do takového portálu a říkali něco ve smyslu vítej generále, což měl být asi Garnok pravděpodobně. Taková ta, víte co, chobotnice. A všichni víme, kdo to je Garnok, to je taková ta nejhlavnější, nejtemnější postava, která stojí za řízením těch Dark Riderů. Samozřejmě teda ty postavy, všechny, který známe ze Starší Legacy, tak máme i tady ve hře. Jako už je tady víc, samozřejmě a tak, ale ty základní tady jsou, což je teda pan Sands, všichni ty 3 Dark Riderři a všichni 4 Soul Riderři. I když tady někteří prošli docela změnou, hlavně Lisa, ta byla ve Staršenu taková spíš rockerka, spíš taková víc emo, bych řekla, než je tady. Tady je spíš taková, no, kovbojská holka. Teda tady to už jsem si na ní zvykla, už mi to k ní sedí, ale dřív jsem to měla takový rozpaky, protože jsem se na to nedokázala nějak zvyknout. No, vždycky teda šlo, jak už jste pochopili, tady v těch story questech o souboji mezi dobrem a zlem. Vždycky se to zlo nějak pokračovalo, potlačovalo.
Ale někdy jsme právě, jak říkám, nedospěli k závěru, že by úplně zaniklo, nebo jsme vyhráli, že by tam byla nějaká ta endgame, jak říkám. No, pokračuje to teda, nebo od té doby, co bylo založený Star Stable Online, tak ta story pokračuje. Začali jsme teda s dvouma Soulriderama, což byla Alex a Linda, myslím? Ne, nejdřív Alex, pak jsme získali Lindu a postupně času jsme získávali ostatní. Nakonec N teda, ta trvala nejdíl, než jsme ji získali. A mě to přijde jako strašná doba. Vím, že lidi, kteří začínají hrát teď, tak to asi tak necítí. Ale mi to přijde jako těch 10 let vlastně, nebo skoro 11, co tak tu hru hraju, tak mi to přijde jako kus prostě mýho života. Těch story questech. Vždycky se muselo na ty story questy čekat fakt dlouho, než přešlo. Teď už je to docela rychlovka, ale čekalo se, třeba na ten quest s N se čekalo asi 2 roky. Takže pro mě to vypadá tak, že ty story questy jsou strašně dlouhý. Ale ve skutečnosti oni jako zase tak dlouhý nejsou. A lidi, co si ty story questy nečtou, tak si to proklikají a nemají z toho ani takový ten pocit, že vlastně s něčím bojujou, nebo takový ten mysteriózní pocit. Víte asi, co myslím. Což je škoda, ale vím, že to tak někteří mají. No, další věc. Jak jsem tady říkala, že Garnok je takový ten hlavní boss, tak si myslím, že ten konečný souboj, který by měl proběhnout pravděpodobně, bude teda určitě s ním. Tak on už budou 4 Dark Rageři, jsou 4 Soul Rageři plus my jsme ten hlavní Soul Rider, my jsme ten hlavní pátý, který se objeví jednou za, nevím, 1000 let nebo kolik. Je to daný? No tady o tom, co vám všechno říkám, já už jsem o tom videa sice dělala, nechci to úplně rozebírat, že proč my jsme ten hlavní Soul Rider, tak to nebudu nějak jako tady vůbec zmiňovat. Prostě budu počítat s tím, že už to znáte, víte. Víte, o čem mluvím. No ten hlavní boss teda, Garnok, nedokážu si představit, jak by to fungovalo, ten hlavní souboj. Vím, že nějakým způsobem Darko má na něj, dejme tomu, kontrolu, nebo je nějakým jejím hlavním pracovníkem. Což jsme vlastně mohli vidět ve chvíli, kdy jsme otevřeli portál do Pandorie z Keepers of Aiden, tam, kde skoro umřel Fripp, tak tam byl právě ten Darko, který se snažil nějak toho Garnoka asi skrotit, nebo nevím. Já jsem nikdy nějak s tím Garnokem neměla ani, myslím, jedna versus jedna konverzace, jako z očí do očí. My jsme s ním nikdy, jakožto naše postava tady na Star Stable, s ním nikdy nemluvila. Spíš jenom právě s těma jeho pobočínkama, že jo. Tady jsou pan Sense, to je ten hlavní, co řídí to Darkor, tu společnost. Ale všechno víme, že to spadá pod toho Garnoka. A teď se naskýtá hlavní otázka, že co to znamená, nebo co by pro nás znamenalo, kdyby jsme toho Garnoka fakt porazili. Co se pak stane? To už je na takovou spíš teorii, ale spíš se chci zaměřit na to, že co se stane s těma story questama. Jestli fakt jako už nebudou žádný story questy, nebo jestli nebudeme tady ta dějová linka. A já si upřímně myslím, že to udělají tak, že nebude pouze ta dějová linka. Teda ten souboj mezi dobrem a zlem, že už konečně bude nějakým způsobem zatunutý. Už jsme prostě oficiálně vyhráli nad těma Dark Riderama a už s nima nějak nebudeme muset znova bojovat. Nevím, ale jak to chtějí úplně zakončit, protože na druhou stranu teprve teďkon přijde ten poslední Dark Rider a zdá se mi takový divný, že by na pár questů dělali úplně novou postavu s úplně novým příběhem a teďkon vlastně udělali i remake těch postav ostatních, že jo, tak nevím, co se s nima stane, s těma Dark Riderama. Upřímně si ale myslím, že s těma Soul Riderama, co my známe, tak budou i další úkoly, které se třeba budou taky jmenovat story questy, ale už to nebude tak ta dějová linka, že souboj mezi dobrem a zlem, ale něco jiného. Hodně takových i side questů jsme s nima dělali. Myslím si, že se to napojí i na ten souboj s GED, který jsme taky ještě nikdy vyhráli, což je ta těžební společnost, která nám tady ničí Jorvik. Takže s tím by se to mohlo proplíst, no. Upřímně teda, jak říkám, nemyslím si, že by nám úplně ty postavy po tom, co ten souboj skončí, vymazaly tady z té hry. Nebo ne vymazaly, ale že už bychom o nich v životě neslyšeli. To si nemyslím, jenom teda si myslím, že tam bude něco jiného, na co chtějí navázat, aby jsme pořád byli v kontaktu s těma postavama a pořád se cítili nějak důležití. Protože tyhle ty story questy upřímně jsou takovou hlavní podstatou téhle z té hry, jsou tak originální, že to není normální quest jako realistický, ale je v tom nějaká magie a to se mi na tom právě líbí a
Upřímně mám takový pocit, že kdyby nám tenhle ten element odstranili, tak hodně lidí ztratí takovou tu chuť do těch story questů nebo do questů celkově. Já třeba osobně, nějaké ty side questy jo, jsou fajn, ale ty story questy mají v sobě něco takového speciálního, co mě těší na těch questech, když je dělám. Právě to tajemno, že nevíte, co se stane a teď nějaká postava třeba i umře, že jo, to je... Je to velký boom, určitě pro tuhle tu hru je to takový velký oživení, tyhle questy. Takže další takový magický questy by bylo od nich hloupý, teda od Star Stable týmu, kdyby nám úplně odstranili, upřímně. Takže nemusíme se asi úplně bát, že bychom už nikdy neviděli tyhle ty postavy, nebo že bychom už nikdy nebyli součástí nějaký důležitý mise. To určitě budeme, ale znova, jako to je jenom můj názor, moje polemizace. Nevím, jak se s tím tým chce úplně poradit. Do mozku jim nevidím, nevidím, jaký mají plány s náma, nebo celkově se Soul Raiderama, takže můžeme jenom hádat. Ale na základě toho, co vím, o téhle hře už je to teda nějaká doba, a co si nějak dokážu vydedukovat, tak si myslím, že to bude tak, jak říkám. A taky jsem vlastně zmínila to, že teprve teďkom přijde ten poslední Dark Rider a už by měl být konec. Že by to byla taková nevyužitá práce na té postavě jako takový. To už mi naznačuje to, že se bude dít i něco dál i s tím Dark Riders, jenom už to nebude teda o tom souboji s Garnockem a přímo s Darkor, ale bude to něco malinko jinačího. Možná by se i mohlo stát, že by se nějakým způsobem přidali k nám nebo pod nás, že by třeba ten Garnock nějak očaroval a pak až vlastně my ho porazíme, tak se vrátí do normálu, dejme tomu. Něco takové by se mohlo stát. Je to takový relativní nápad, který by asi mohl fungovat, ale hodně lidí by to rozčililo, protože přece jen Dark Riders jsou Dark Riders a my tady potřebujeme nějaký zlo. Nemůže to být jenom dobro. Další zlo, který teda tady jenom je, je to GED, který ty story questy jsme ještě do dneška nedodělali a už je taky hodně dlouhá doba, kdy jsme naposledy nějaký ty questy měli. To už si ani skoro nepamatuju, tyjo. Myslím, že když se otevřela Epona, tak ty story questy vydali s tím GED. Jak jsme skončili ve Veldale, byl tam Herman a tak. Nevím, teď si fakt nespomínám, už je to taková doba, že už si to nepamatuju. Dobrá, tady. To by asi pro toto video bylo vše. Jelikož je to takový téma, nad kterým se dá hodně přemýšlet a polemizovat, tak vy můžete říct, co si myslíte vy, že se stane po tom, co porazíme třeba toho Garnocka, nebo co se stane s náma, s těma Dark Riderama, Soul Riderama, jestli si myslíte, že to Star Stable tým úplně utne, nebo nám připraví nějakou novou dějovou linku. Budu moc ráda za jakýkoliv vaše názory, čím víc názorů, tím líp. A to by asi bylo vše teda. Uvidíme se určitě zase příště u dalšího videa.